Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. Jak vidíte, vážení přátelé, dnes vás asi poprvé ze všech svých videí nevítám pohledem na své město, ale vítám vás pohledem na plakát, na reklamní sdělení zimní, nebo chcete-li vánoční události, která se chystá v našich říších a v našich impériích. Já se přiznám, že jsem na českých serverech nenašel žádné informace o této zimní události. To video natáčím 21. listopadu, takže samozřejmě, když se na to budete dívat, už může být situace jiná. Ale k dnešnímu dni jsem teda skutečně nic nenašel. Je samozřejmě možný, že jsem se díval na špatný místa, nepřečetl jsem si všechno, prostě jsem to přehlídnul. Je to možný, v tom případě se velmi omlouvám. Tohle to všechno, co vám chci říkat a co vám teď ukážu, to tedy vychází výhradně ze zahraničních zdrojů, kde to stejně bylo popsáno, takže je to ještě nevydaný obsah a ať to bereme s rezervou. Takže prosím pěkně, tohle to berte jenom orientačně, jenom informativně, ale myslím si, že to hlavní, co jsem vyčetl a o co se s vámi chci podělit, že tady najdeme. Čili první velmi důležitá událost, ta vánoční, budeme asi říkat vánoční, oficiálně se to jmenuje zimní událost, startuje 1. prosince 2020 a končí 1. ledna 2021, čili trvá v podstatě měsíc. Jak vidíte, bude to všechno o nějakých těch nazdobených domečcích, o svítících městech a tak dále, což je tak velmi typické pro zejména německá města, ale samozřejmě k našim předvánočním adventním časům to asi patří, takže je to v pořádku pravděpodobně, proč ne? Jak jsem pochopil, tak celá ta událost bude koncipována velmi podobně, jako jsou koncipovány ty události většinou v našich říších a v našich městech. Pravda, jsou tady nějaké odlišnosti, nějaké, řekněme, bonusové věci a tak dále, tak jak jsme na to většinou zvyklí. Já se vás pokusím provést tou hlavní myšlenkou, tak jak jsem ji pochopil, jak pravděpodobně asi bude, ale i tady vás chci poprosit, berte to s rezervou, třeba to bude nakonec jinak, třeba budeme nakonec překvapení a určitě, zcela určitě tam bude ještě něco navíc, co já tady v tom videu ani říkat nebudu. Tak, co je hlavní, my zase jako pro většinu událostí v našich městech budeme potřebovat nějaké, řekněme, platidlo. Tím platidlem tentokrát budou takzvané hvězdičky, přičemž na začátku té události 1. prosince dostaneme všichni do vínku 20 výchozích hvězdiček a každý den nám budou další hvězdičky přičítány za každodenní přihlášení. Kromě toho, tam v rámci té události budou nějaké úkoly, bude tam nějaká ta hlavní a vedlejší úkolová řada a za ně budeme dostávat 10 až 20 hvězdiček. Ty úkoly, co jsem se pokusil zjistit, pokud vás překvapí, že to je česky, tak jsem si to nechal samozřejmě přeložit. Takže ty úkoly budou asi takhle, čili budou tam skákat nějaké věci za prostě splnění úkolů v rámci té události. No a jak vidíte, je tady něco, se tady píše o takzvané zimní pekárně. O té já ještě budu hodně mluvit, takže k tomu se dostaneme. Tak, okno té zimní nebo asi řekněme vánoční události se bude otevírat tak, jak jsme zvyklí v našich městech. Vlevo nahoře se nám objeví taková jaksi vánočně nebo předvánočně laděná ikonka a objeví se tady takovéhle okno, které vidíte, které máme popsáno těmi čísly 1 až 7. Tak já se pokusím tady zase zmínit, co všechno, jak by to asi mělo fungovat. Takže to číslo 1 tedy udává počet hvězdiček, které budeme mít k dispozici, to je asi jasný. Tak a prostřednictvím těch hvězdiček my si budeme otevírat ty jednotlivé dárky, přičemž každý jednotlivý dárek otevíráme za 10 hvězdiček. Ano, za 10 hvězdiček. A pokud jsem to zase správně pochopil, ty dárky se budou obměňovat, nebudou pořád stejné, ale budou se nějakým způsobem míchat. No a ty dárky budou pravděpodobně různé, nicméně za otevření každého dárečku získáme sirku, zápalku, a prostřednictvím zápalky tedy budeme postupně rozsvěcet vánoční strom a jednotlivé budovy, které jsou tady v pozadí.
No a za to nám tedy budou jaksi skákat nějaké ty body, nějaké ty body, které nám budou sloužit k získání nějakých dalších věcí. Tady jsou sepsány ty hlavní ceny, zase ten překlad berte s rezervou, protože 50 kovářských bodů jako překlad se moc nepovedlo. My tomu říkáme body výzkumu, pochopitelně. Takže vlastně ta první hlavní cena bude nějaký upgrade zimní pekárny a tak dále, jak tam vidíte. No a k té zimní pekárně já se chci tedy ještě dostat. Já se ještě s dovolením vrátím na to předchozí okno, protože je tady ještě něco, co vypadá trošku, vidíte, jako jakýsi adventní kalendář, jak jsme zase zvyklí, tak k tomu já se taky dostanu, co jsem jaksi vymyslel, že by asi k čemu by to mohlo být. Tak, nás možná asi nejvíc bude zajímat ta takzvaná zimní pekárna, čili zimní pekárnu na úrovni 1 dostaneme asi za splnění nějakého toho prvního hlavního úkolu. Jak vidíte, to je taková bouda, kde se tady něco vánočního peče. Prosím vás pěkně, ty zimní pekárny do úrovně 1 až 5, myslím si, že 1 až 5, budou dávat obyvatelstvu, je to obytná budova, což je docela zajímavé, budou dávat obyvatelstvu, budou dávat peníze a budou dávat body spokojenosti. Takže projdeme si ty jednotlivé pekárny, úroveň 2, úroveň 3, úroveň 4, úroveň 5 a teď začíná být úroveň 6. To je marcipánová pekárna a tam už bude možnost si vlastně snad zvolit, na jaké úrovni budeme chtít tu další pekárnu, čili do úrovni 5 to bude prostě postupně a budou tam ti obyvatelé, peníze, spokojenost. A od té úrovně 6 bychom si měli volit, jestli budeme chtít tuhle marcipánovou pekárnu nebo některé další, které hnedka ukážu. A tam vlastně ty budovy už budou dávat ještě navíc dokonce i nějaké útočné nebo obrané bonusy, což je zajímavý předvánoční čas, útok nebo obrana. A budou dávat snad také nějaké zboží nebo nějaké zásoby. Takže bude tam marcipánová pekárna, bude tam makronková pekárna, bude tam perníková pekárna a ta úplně nejvyšší, nazvali to Lusebular pekárna. Já jsem se teda trošku pídil po tom, co to je. A je to takovéhle pečivo, ze Švédska to pochází, snad by to mělo být si kynuté a mělo by to být namoněno šafránem, takže myslím si, že by to mohlo i hezky vonět ve skutečnosti. Takže takhle by to mělo být s tou speciální budovou, která nás čeká za tuhletu zimní událost. No a nakonec ještě pár slov k tomu adventnímu kalendáři. Tam je to teda nějak trošičku komplikované, protože my budeme k těm jednotlivým šuplíčkům v tom adventním kalendáři potřebovat nějaké speciální klíčky nebo šperháky, kdo ví. Ale tam se teda přiznám, že úplně jsem nepochopil, jak k ním dospějeme, jak je získáme. V každém případě, pokud splníme všech těch 32, myslím, tam těch šuplíčků je, počkejte, jo, 32 šuplíčků, tak vlastně získáme nějakou speciální prémii v podobě vlastně vylepšení té zimní pekárny, bodů výzkumu, portrét tady té Bianky, tady té jaksi zimní víly nebo královny a dokonce 100 jednotek zboží. Na to jsem zvědav, protože tohle jsem úplně nepochopil. Předpokládám, že to bude fungovat podobně jako v jiných událostech, nějaké ty sběratelské sady a sady hraček a podobné věci, které jsme tam měli, tak to bude něco podobného, něco na ten způsob. Takže tolik tedy základní informace, které se mi podařilo zjistit a o kterých jsem se s vámi chtěl podělit v rámci té zimní nebo vánoční události. Pro tohle video to je všechno. Jestli se vám to líbilo, jestli jste si tohleto rádi poslechli, jestli si těšíte na tu událost podobně jako já, budu určitě rád za nějaký váš like nebo komentář. No a pro dnešek by to bylo všechno. Loučí se s vámi Lord Paulus. Mějte se pěkně.